studiu radiožurnálu Sport mám dnes velkou hvězdu české i světové cyklistiky, Romana Krojcigra. Ahoj Romane, díky, že jsi dorazil. Ahoj Andrej. Aktuálně Česko obletěla zpráva o tom, že jsi ukončil kariéru. Tak jak se cítíš v cyklistickém důchodu, tedy tom té profesionální cyklistické kariéry? Tak dobrý ráno ještě jednou. Já bych řekl, že se cítím poměrně dobře, spíš se mi líp, protože ze mě opadl ten stres toho, že člověk musí teďka v tom podzimním počasí vyrážet na kolo. Ale moc se toho pro mě zatím nezměnilo, protože já jsem byl zvyklý, že po sezóně jsem vždycky mýval 2-3 týdny nějaký volno. Což asi znáš, když skončila sezóna, takže si užívám rodiny a za těch 14 dní tak bych se měl začít nějak hejbat, protože si stejně myslím, že by mě to chybělo a hlavně po 15 nebo po 16 letech v profesionálním pelotonu úplně ten člověk z toho nemůže vypadnout ze dne na den, takže se budu nadále asi nějak pohybovat, i když asi to kolo zkrátím a budu si vybírat, někdy na něj půjdu. Co konkrétně je první věc, která tě napadne, když se ráno probudíš? Protože já, když jsem skončila svoji kariéru, tak jsem se vždycky ráno probudila s takovým tím pocitem, nemusím nikam na trénink, nemusím se stresovat, jestli mě něco bolí, nemusím nic takového. Co tebe napadá? Tak asi to, že vstanu a musím, že jsem převzal trošku rodičovský role a musím odvážet holky do školy nebo do školky, což mě baví, takže s tím problém nemám a hlavně, když jsem závodil, tak jsem býval ranní ptáče, takže to, v tom se to úplně moc nemění, spíš přemýšlím, co budu dělat, protože když ten člověk měl ten den naplánovaný a věděl, co ho čeká v tom programu a teď tam má volno, tak si říká, tak teď, když nebudu 3 nebo 4 hodiny na kole, tak co s tím časem udělám, ale tím, že se učím na zkoušky sportovního ředitele, tak jsem přepnul to do trošku jiného režimu a je pravda, že za 2 hodiny, co se učím třeba dopoledne, tak mně to přijde, že to je mnohem náročnější, než když bych si odpočinul nebo se odreagoval na kole někde 6 hodin. Odpočinul 6 hodin na kole, tak to je zvláštní. K té tvé nové roli sportovního ředitele stáje Bahrain Victorious se dnes ještě vrátíme. Mě by zajímaly konkrétně tvoje pocity, když jsi slezl z kola na posledním závodě Giro dell'Emilia. Tak ono to bude znít možná zvláštně. Je to otázka, na kterou se mi ptalo spousta lidí a musím říct, že tím, že já jsem věci vždycky plánoval dlouhodobě dopředu a věděl jsem, co mě bude čekat, tak to nebylo ani nějak emoční, protože jsem věděl, že ten čas někdy přijde a ta sportovní kariéra bude muset přijít k nějakému konci. Na druhou stranu, tím, že vím, co mě čeká v budoucnu, tak to byla spíš taková úleva. I ty poslední závody, které jsem měl, tak jsem věděl, že nejsem úplně v top formě a že můžu pomoct ale těm klukům, aby tam byli v správný okamžik na správném místě. Takže jsem se to snažil užít, ale když jsem vlastně Giro d'Emilia, tak jsem nedokončil, jenom jsem dovezl kluky pod poslední kopec a pak jsem skočil do auta, tak všichni říkali, to už si ale nepřipíchneš to číslo na jaře, nebude tě to mrzet, tak musím říct, že ne, že jsem měl spoustu let, abych si to užil a myslím si, že jsem tam nic nenechal, takže nastal ten správný okamžik. Když říkáš, že ta myšlenka toho konce měla už dlouhodobější charakter a že se objevila už někdy předtím, tak jak dlouho vlastně se na ten konec kariéry připravuješ? A bylo třeba období, kdy už jsi myslel, že přichází ten konec a pak se to třeba o 2-3 roky ještě posunulo? Ne, já myslím, že cyklistiku mám rád a i to je ten důvod, proč u ní chci zůstat. Na druhou stranu si myslím, že letos jsem měl, přicházely zranění a to, že jsem nebyl vybraný na olympiádu, na kterou jsem se chystal, tak to byl takový ten zlom. I když jsem ještě smlouvu na stole měl, abych pokračoval dál v závodění, ale cítil jsem, že už mě to nenaplňuje, tak jak mě to naplňovalo dřív a proto jsem se rozhodl, že bych chtěl dělat něco jiného. I vlastně Míša, moje žena, kterou znáš, tak sama mi do toho trošku postrčila, že by věděla, že by se mnou doma nevydržela každý den. Já jsem byl zvyklý cestovat 200 až 250 dní v roce a teď, kdybych měl být doma, tak by mě to bavilo asi 2 měsíce a pak bych nevěděl, co s tím prázdným časem. Takže proto jsem rád, že se někdy v srpnu vlastně začala hýbat trošku ta situace ohledně toho, co bych mohl dělat. I když jsem měl tu nabídku na stole, jak už jsem říkal, ale jsem rád, že přijde taková ta nová kapitola a těším se na ní.
Nejúspěšnější český cyklista v historii závodu Grand Tour, pátý na Tour i na Giro, čtyřikrát v první desítce Tour, vítěz etapy Gira a majitel bílého dresu tamtéž. Roman Kreuziger je dnes se mnou ve studiu radiožurnálu Sport a mě by zajímalo, co pro tebe, když ti vyčtu tyhle ty všechny úžasné úspěchy, bylo tím nejhezčím, nejúspěšnějším obdobím kariéry? No, tuhle otázku jsem slyšel už párkrát za posledních pár dní a hrozně těžko se na ní odpovídá. Myslím, že, jak jsem říkal, tím, že skončila sezóna a mám takovýto období, kdy člověk má volno, tak o tom ještě úplně nepřemýšlí a že mu to dojde až tím časem, až bude v důchodovém věku opravdu a bude si procházet ty statistiky, ale v tenhle okamžik mě skončila sezóna jako každá jiná a určitě vím, že tam byly roky, které byly lepší a horší a samozřejmě ta Grand Tour je specifická v tom, že je strašně dlouhá, náročná jak fyzicky, tak psychicky a člověk se na ní dlouho připravuje, ale zároveň ví, že tam bude strašně trpět, ale těší se na ní a myslím si, že v tom mladším věku, když jsem měl jít na pódium, tak to spíš bylo takový, že to člověka obtěžovalo a nechtělo se mu, protože věděl, že to je ztráta času, ale určitě těma rokama pokaždý, když na to pódium mohl jít, tak byl rád, protože je to něco, na co si bude dlouho vzpomínat. Ty jsi zmínil fyzicky i psychicky náročné a dokonce jsem teďka někde četla, že pro tebe třeba Tour de France byla i psychicky náročnější než fyzicky. Je to možný? Je to tak? Je, protože já si myslím, že na fyzicky, tak to tělo na to má vlastně daný program od toho týmu. Připravuje se na to, řekněme, půl roku, kdy ví, že by měl být vybraný. Já jsem byl tím takovým šťastnějším, že jsem věděl, že mi program moc často neměnili, takže když mi řekli, že pojedu třeba na Tour nebo na Giro, tak jsem se opravdu mohl v klidu připravovat, i když třeba výsledky tomu nenasvědčovaly, ale věděli, že se dokážu připravit. Tak na tu fyzickou zátěž si člověk zvykne a ví, co ho čeká, ale ta psychická zátěž je velká, protože ať už jsou to extrémní davy fanoušků, horko, občas hotely, které neodpovídají úplně úrovni toho, aby si člověk odpočinul, nebo když přijede po etapě na Tour, kdy je 35 stupňů a přijde na hotel, kde není klimatizace a nemůže se v noci vyspat, tak se to postupně nasčítává a je z toho hodně vyčerpaný. Když zmiňuješ všechny ty psychické zátěže, tak předpokládám, že není vždycky úplně jednoduchý v téhle zátěži fungovat v týmu, protože přece jenom cyklistika je týmový sport, ne individuální. Tak jak jsi ty bral to, že někdy jsi se v rámci týmu musel třeba upozadnit, nechat před sebe odjet kontadora a tak dále? Tak já bych řekl, že když člověk podepisuje smlouvu, tak si vybírá tým, kde by mohl zapadnout a ví, co ho tam čeká. Třeba když jsem podepisoval v roce 2012 do Saxo Tinkoff, tak jsem věděl, že tam je Alberto, který byl vlastně největší hvězda pro závody Grand Tour, takže jsem věděl, že tam budu hlavně k ruce jemu. A samozřejmě člověk se podřídí té týmové taktice. A myslím si, že tam určitě nebyla ponorka, zrovna ten rok 2013 byl takový, že se to sešlo, že byla skvělá parta a ten závod nám, i když Alberto nebyl v top kondici a nakonec skončil čtvrtý, tak nám velice dobře utíkal a nebyla tam žádná ponorka. Takže já si myslím, že na té Grand Tour je strašně důležitý, aby si sedli ty lidi. I proto už ty závodníci často během sezóny závodí spolu, aby si právě zvykli na to, znali se dobře, věděli, jaký mají nálady a věděli, když je jeden den někdo trošku víc ticha, takže je lepší ho úplně nechat být. Že je lepší ho nechat být, anebo ba naopak, tím, že jsme se znali, tak jsme věděli, kde třeba někoho podpořit, aby jsme z něj vymáčkli to maximum. Posouvali tě dál v tom výkonu hlavně spolujezdci, anebo právě třeba trenéři, sportovní ředitelé, i kondiční třeba trenéři. Kdo ti jako v té kariéře vlastně posouval dopředu v tom výkonu? Tak já myslím, že to určitě znáš, že v tom profesionálním sportu je
je spousta lidí kolem, kteří se snaží toho sportovce dostat na to maximum, snaží se mu být podporou, ale většinou největší problém bývá ten sportovec jako takový, který na sebe klade velký nároky a chce být vždycky v nejlepší formě a naopak neposlouchá třeba ty trenéry, chce si přidat, protože si myslí, že v něčeho dělá málo a myslím si, že určitě je dobrý ty lidi s těma zkušenostma poslouchat, protože samozřejmě člověk může znát svoje tělo a může mu naslouchat, ale je důležitý to vědět i z toho hlediska trošku víc studijního, kdy ty lidi opravdu ví, že je to třeba moc na ten organismus a je lepší si odpočinout. V jakém týmu jsi se cítil nejlíp? A teď musíš si vybrat. Já vím, že v každém týmu jsi zažil určitý úspěchy a jinou část své kariéry, ale přesto, v kterém týmu ty jsi se cítil nejlíp? Tak já jsem těch týmů moc nevyměnil, takže jejich opravdu není jich moc a v každém jsem se cítil dobře, takže těžko teďka vypíchnout jeden, ale určitě ten první tým byl skvělej, byl rodinej, ten druhý byl takový... To byla Astana. To byla Astana, to byl takový velký kolos, kam jsem přišel po Albertovi a úplně jsem na to nebyl připravený, protože samozřejmě vyhrát Grand Tour bylo složitý. A pak v Saxu si to všechno krásně sedlo, kde byla opravdu dobrá parta. Myslím si, že tam byl velice dobrý manažer Bjarne Ries, který uměl ty lidi a ty ega dát dohromady. Takže tam to fungovalo krásně, že nás dokázal sladit a nikdo si nedovolil udělat nic, co by se mu nelíbilo. A i ty poslední roky, ať už to byla australská mentalita, nebo pak jeho africká, tak mě se líbilo všude, takže říct jeden tým prostě nedokážu. A když tady čtu všechny tvoje úžasné úspěchy, tak ta kariéra zní skoro jako na obláčku. Nicméně období roku 2014 určitě na obláčku nebylo. A jak vzpomínáš na ten rok, kdy jsi byl obviněn z dopingového selhání? Tak já si myslím, že to je dlouhou dobu poměrně zpátky a já to bylo, že to bylo nepříjemný. A vlastně to bylo 2014, kdy byly ty problémy, ale dopis jsem dostal první den na tour 2013. Takže se to táhlo poměrně dlouho a i přesto jsem vzal nejlepší tour, když už jsem měl všechny papíry od nich doma. A na druhou stranu to beru tak, že to byla velká škola života, protože jsem poznal spoustu zajímavých lidí, kteří mi otevřeli oči, že jsem to neviděl už jenom tím pohledem toho sportovce, ale naopak jsem se začal dívat trošku víc ze široka. A i když to byla tvrdá škola, tak si myslím, že díky ní jsem vyspěl jako člověk a posunulo mě to dál. Bylo to dno tvojí kariéry? Tak já myslím, že na to dno si chytne člověk několikrát i během závodu, když prší, je hnusně, trápí se a nejde mu to, nebo když je zraněnej, ale určitě tohle byla spíš taková křivda, která stála spoustu, krom toho, že stála spoustu peněz, tak spoustu energie, ale úplně dno bych to asi nenazýval. Tak ono je těžký to nazývat dnem, když ty si ten sport vyhrál a byl si očištěn. Přišla někdy nějaká omluva? Tak to bychom chtěli asi moc od UCI. Já si myslím, že vzpomínám se na to do dneška, když jsem byl s doktorem Šťovíčkem a připravovali jsme se na to, že poletíme do Luzán, ke KAS a plánovali jsme různý věci, jak by to mohlo dopadnout, abych se na to připravil, abych z toho nebyl rozhozený a když jsem od něj odjel v autě, tak mi na to zavolal, že to stáhli, takže to bylo poměrně velký překvapení. Měl jsi okamžitě po tom, co si tuhle zprávu obdržel, ohromnou chuť sednout na kolo a vracet se, anebo naopak tě to tak semlelo, že si hledal tu chuť třeba několik závodů i? Ne, tak já jsem vlastně kromě asi 20 dnů, no 25 dnů, kdy jsem byl suspendován, tak jsem mohl pořád závodit díky týmu, který mě podržel a věděli, že tam je něco špatně, že jim to nesedělo, takže já jsem mohl nadále závodit, když samozřejmě nebylo jednoduché kombinovat tréninky s právníkama a s různýma testama, ale jak říkám, bylo takový období nahoru, dolů, ale to kolo bylo fajn k tomu, že si člověk vyčistil hlavu.
Romane, a ty jsi se rozhodně v průběhu tvé kariéry jenom nevozil. A pracoval jsi na několika projektech, a ať už to byla je aktuálně tvoje akademie Romana Krojcigra, projekt Gruppetto nebo Ukaž respekt. Tak představ nám trošičku to, co jsi všechno stihnul za dobu tvojí kariéry. Tak já si myslím, že cyklistika mi hodně dala a že je i na čase jí dávat něco zpátky. Takže proto, když jsem viděl, že v Plzni trošku upadala cyklistika, tak jsme se pustili do Roman Krojcigr Cycling Academy, kterou vede Petr Kubias, a myslím si, že má k sobě lidi, s kterými to dělá velice dobře. A Gruppetto je projekt, kde děláme výjížďky pro hobby cyklisty, aby zažili tu atmosféru, jak to funguje, takže mají servis, že za nimi jede auto s mechanikem, se zdravotníkem. A je to ošetřený tím, že za námi jede to auto, takže se nemusí bát, že by nás někdo měl srazit, nebo je to trošku... Těchhle výjížděk se teda zúčastňuješ převážně ty? S nima. Buď já, nebo nějaký jiný profesionální mm-hmm. závodník. Mm-hmm. A hlavně to něco, co nás baví, protože si myslím, že cyklistika v dnešní době je něco, co býval před x lety golf, kde se lidi scházeli, povídali si a máme k tomu nějaké partnery, které se snažíme propojovat, aby získali nové klienty, takže a na druhou stranu je to strašně zábavný, protože člověk pozná spoustu nových lidí, který by normálně nepoznal, a na tom kole se povídá mnohem líp, než někde u stolu. A pak tady máme samozřejmě Ukaž respekt, nebo 1,5 metru, což si myslím, že spousta lidí už zaslychla, protože si myslím, že je velká nenávist mezi řidiči a cyklisty. Nám jde o to, aby vznikl respekt, protože silnice jsou pořád jedny a ty samé a musíme se na ně vejít všichni. Jde o to, že po době covidu, no během doby covidu, tak mnohonásobně vzrostl počet cyklistů a spousta řidičů je agresivních, ale myslím si, že my chceme respekt a proto děláme osvětu, aby se cyklisté a řidiči vešli na silnice a tolerovali se, protože já sám jezdím autem 50 000 km a na kole 30 za rok, takže si myslím, že poměrně na těch silnicích strávím času dost a vnímám to, že to není jenom agrese řidičů, ale že i spousta cyklistů se musí usměrnit. Měli by vozit helmy, měli by být osvětlený, dobře viditelný, nějakými reflexními prvky, protože se tomu řidiči zviditelní a ten v ten okamžik, když ho uvidí, tak ho bude vnímat mnohem lépe na té silnici a myslím si, že ho objede. A to samé platí pro řidiče, protože si myslím, že v České republice má přes 7 milionů lidí doma kolo a spousta lidí s rodinami vyráží na kola a určitě nechtějí být, když budou na kole, tak nechtějí být ty ohrožený, protože ať je to, jak je to, tak i když cyklisté se nechovají úplně nejlíp a musí se usměrnit, tak pořád v tom autě mám kolem sebe spoustu plechů a ten cyklista je mnohem zranitelnější. Když zmiňuješ ten respekt na silnicích, mě jako čistou řidičku, já tady s kolem nemám moc společného, kromě toho jednoho úrazu z loňského roku, tak mě jako nikdy vlastně nenapadlo, co všechno vám ty řidiči můžou na té vozovce udělat. Tak co je takový nejčastější, co se stane směrem k tomu cyklistovi teda? Tak já myslím, že ostříkovače jsou poměrně běžný. To si myslím, že je to nejmenší. Určitě velmi nepříjemné, když opravdu toho cyklistu někdo předjede v té blízkosti, tak spousta lidí si neuvědomí, že opravdu tam vzniká ta tlaková vlna a kdo není úplně na tom kole každý den a není na to zvyklý, tak opravdu může skončit pod kolama a může být katastrofa během chvilky, což asi člověk úplně nechce a nedomýšlí ty situace, protože když dojede traktor a nebude dobře vidět, tak ho taky hned nepředjede nebo se tam nebude tlačit a tu chvilku počká. Myslím si, že to malé zdržení ve finále na konci dne neudělá až tak obrovskou sumu toho času, takže se opravdu vyplatí počkat. Bylo spouštěcím impulzem spíš to, že máš nějaké vlastní zážitky z kola na silnici nebo za volantem, anebo právě třeba například zranění Petra Vakoče, které je taky součástí projektu Ukaž respekt a mělo docela dost tragickou, bych řekla, nehodu s kamionem. Tak jsou to spíš tyhle ty tragické případy nebo to denodenní?
zažívání si, co to je vyjet na ty silnice? Já bych řekl, že člověk zažívá spoustu situací každý den a jsou tam situace, které nechce zažívat, ale to, co se stalo Petrovi v té Jižní Africe, tak byla velká nepříjemnost a myslím si, že může být rád, i když taky skončil, takže může být rád, že plně funkční a že se dokázal vrátit vlastně na tu světovou úroveň a je v pořádku, ale myslím si, že to vzniklo už spíš, když srazili mého kamaráda Micheleho Scarponiho, který taky zemřel a začalo se to řešit hodně v Evropě, takže v Itálii vznikla nějaká iniciativa. Ve Španělsku taky se to hodně posunulo, proto tak často rád trénuju na Kanárských ostrovech, kde se člověk opravdu cítí bezpečně, protože ty řidiči si nic nedovolí. Ale myslím si, že od té doby, co ta osvěta začala, tak asi to nebude jenom těma samolepkama, který si řidiči nalepí a mají pak nějakou zodpovědnost, ale myslím si, že se to začalo trošku vnímat a v Čechách si myslím, že se ta situace zlepšila, i když samozřejmě těch, který cyklisty budou nenávidět, tak těch určitě bude pořád spousta, ale pokud ty ostatní řidiči je začnou brát v potaz, tak si myslím, že se to dokáže zlepšit. A většina těch tvých projektů a myšlenek a věcí, kterým jsi se při kariéře věnoval, jsou vlastně takový noblesní věci, kdy vracíš tomu sportu svoji energii, svůj čas. Je to něco, v čem jsi vyrůstal? Je to něco, co ti vštípili rodiče? Tak určitě rodiče si myslím, že měli velký podíl na tom, že jsem se dostal do té světové cyklistiky, protože když mě v 15 odvezli do Švýcarska, protože jsem nemohl do Itálie, protože tam to bylo zakázané pro cizince, tak jsme zvolili variantu Švýcarska. A byla to tvrdá škola, kdy vlastně jsem dodělal základní školu a odvezli mě, tak si myslím, že táta taky jezdil na kole a vůbec mě do toho nenutili, protože jsem hrál fotbal a hokej, ale pak mě to přestalo bavit a když jsem dostal kolo, tak mě to chytlo a měli tu možnost, kterou mi tím, že mě umožnili, abych závodil v zahraničí, tak jsem se porovnával s tou světovou konkurencí a díky nim jsem objevil vlastně tu velkou cyklistiku. Takže ten velký dík patří určitě jim, ale no. No, to, že vracíš teď tu svoji energii, tak automaticky zpátky. Víš, že kdyby si přišel s jedním projektem, OK, budu dělat akademii a budu občas klukům pomáhat a radit, ale všechny ty tvoje projekty jsou vlastně na všech bázích, ať už je to zpátky profesionálním cyklistům, zblížit se s hobby cyklisty, věnovat nějaký jakoby část respektu mezi cyklisty a řidiči. Všechno je to jakoby takový od srdce. Mě to... Nechci, že mě to překvapuje, já tě znám moc dobře už několik let, ale myslím si, že to, jako jsi měl image jako profesionální cyklista, tak možná to může někoho překvapit, nemyslíš? Tak já mám poměrně hodně kreativní ženu, která ráda vymýšlí věci a myslím si, že určitě za ukaž respekt zatím stojí hodně ona, protože když jsme se poznali, tak začala jezdit na kole a chytlo jí to a následně i Saša Kliment, který vlastně nám pomáhá s těma projektama a zbláznil se do cyklistiky, dá se říct, že denně mi posílá fotky, ať už jezdí na Zwiftu nebo venku, protože se chce porovnávat s ostatníma, tak a i to, že vlastně Míša udělala mistrovství České a Slovenské republiky v Plzni, tak dala dohromady skvělou partu lidí, kteří si sedli a tím, že ta cyklistika baví, tak tyhle projekty dělají a já jsem na to neměl úplně tolik času, takže jsem se vždycky objevil spíš na nějakou tu výšku nebo když bylo zapotřebí někde zajít, ale teď se toho stávám postupně takovou součástí a to, že chci vracet zpátky cyklistice, tak já si myslím, že úplně není nastavený to, aby tady mohli vznikat noví talenti a proto jsme chtěli udělat i s tou Roman Kreuziger Cycling Academy něco, aby ty, ať už jsou to mladší dorost nebo starší dorost, ty junioři, aby měli nějakou možnost toho růstu, vzali jsme na závody do zahraničí a mohli se porovnávat, aby se dostali třeba taky někam dál, protože těch talentů je strašně málo a když si vezmeme, kolik lidí v Čechách jezdí na kole, tak těchto cyklistů nemáme moc, i když si myslím, že teď tam máme pár mladých kluků, s kterýma se blízká na lepší časy, takže doufejme, že nás zase nahradí. Věřím, že s lídrama jako seš ty, to půjde samo.
A zmínil jsi tvoji úžasnou ženu, díky které teda i já tebe poslední roky znám čím dál tím víc. A jak moc se teďka těšíš na to, že začneš plnit i tu roli na plný úvazek, tatínek, víc doma, víc pomáhat, víc součástí těch projektů, které vlastně ona a Saša třeba pro tebe připravili? Tak já jich řekl to, když začnu od toho být tatínek, tak určitě ten profesionální sportovec žije v takové uzavřené bublině, než i když pak je třeba s ženou, tak ale bez těch dětí, tak je to hodně uzavřený, hodně opravdu koncentrovaný jenom na to, na ten sport, ale potom s tou rodinou se to změní, takže i když už jsem, ještě když jsem závodil, tak jsem se snažil pomáhat, když jsem byl doma a určitě jsem, to nebylo, že bych byl úplně mimo a neležel jsem na gauči a snažil jsem se pomáhat, když v určitý období to nešlo. A takže to, tam se toho moc nemění a co se týče těch projektů, tak já si myslím, že žena se vzdala vlastně nějaké své práce a byla mi podporou v těch okamžicích, kdy aby jsme mohli být spolu, když jsem závodil a teď, když už i holky začínají vyrůstat, tak ona je taková akční, takže jí baví dělat různý projekty a myslím si, že tím, že si opravdu se Sašou sedli a dávají ty hlavy dohromady, tak takže vždycky u těch hovorů s nima je docela zábavný být, protože se náramně doplňují a nebojí se oslovovat lidi a přicházet s novýma myšlenkama. Roman Kreuziger, úspěšný nejen český, ale světový cyklista, oznámil konec kariéry. A já se na Radiožurnálu Sport musím zeptat, co bude dál. Co tě po těch 14 dnech volna, co máš teď před sebou, tady čeká? Tak to asi uvidíme. Já si myslím, že vím, co dělají sportovní ředitelé. Asi bych přiblížil sportovního ředitele. Je to člověk, který jezdí v koloně za tím pelotonem a dává těm závodníkům ty bidony a informace, co se děje na trati. A pak s tím stráví spoustu času, ať už jsou to soustředění, protože v závodě je úplně nevidí, má je poměrně daleko v tom pelotonu, ale na tom soustředění vidí, jak se hejbou na kole, co je potřeba třeba změnit, ať už jsou to posedy v tréninku, aby je viděl, jak se kroutí na kole, aby potom, až za ním pojede v tom autě třeba časovku, tak aby se dokázal trošku vcítit do těch jejich pocitů, poznal je a věděl, jaký mu má dávat informace. Takže sportovní ředitel stáje Bahrain Victorious je tvoje nová role. Kdy se k týmu přidáš poprvé? Tak my máme nějaký týden na konci listopadu jenom se sportovníma ředitelama, kde se budu asi hodně zaučovat, protože budeme dělat program pro 28 závodníků, který jim pak představíme od 6. prosince na soustředění ve Španělsku a určitě se tam budu spíš zaučovat, protože tam úplně popravdě nevím, co mě tam všechno čeká. Je mi jasný, že budeme dávat dohromady závodní programy, ale budu se muset naučit i nějakou administrativu, abych věděl, jak se tvoří různý tabulky, když se s kým komunikovat, až budeme dělat cestovací plány a tady ty věci. A já musím říct, že mě hrozně překvapilo, kolik toho je, když jsme se tady před vysíláním bavili. Jak se těšíš na tu roli v tom autě, když pojedeš v té koloně a budeš mít nejenom na starosti nikoho nesrazit, jet tak správně rychle a tak správným způsobem, ale do toho ještě, jak říkáš, podávat bidony, kontrolovat, co ti kdo hlásí do vysílačky a tohle všechno. Je to pro tebe úplně nová zkušenost nebo už to zažil? Pak určitě to bude úplně nová zkušenost. Když jsem v autě několikrát seděl, když jsem třeba zavalil závody, tak jsem si tam sedl k mechanikovi dozadu a dostal z bagetu sportovního ředitele, ale já jsem to už říkal, že když jsem viděl vždycky po závodech sportovní ředitele, jak usínají, tak jsem se jim smál, ale teď, když si pročítám různá pravidla a vidím, co mě bude, nebo vím, co mě bude čekat, tak se toho trochu děsím, protože opravdu v tom autě jsou tři vysílačky, jedna, která komunikuje se závodníkama, jedna, která má informace od organizátora závodu, pak mezi autama a do toho ještě člověk musí fungovat, aby věděl a řekl ty nebezpečí těm závodníkům, který čekají, takže sleduje iPad a mechanik zezadu televizi, aby mu říkal, kde se ty závodníci pohybují. A do toho všeho řídí to samotné auto. Přesně tak. Což teda u tebe asi nebude problém, protože já z osobní zkušenosti vím, že jezdíš rád, jezdíš rychle.
a velmi bezpečně zároveň. Takže Romane, budu ti přát moc štěstí, aby tě nová role bavila, naplňovala a budeme teďka sledovat tvůj nový tým Bahrain Victorious. Děkuji, že jsi přišel. Děkuji za pozvání.